Nazdar, já jsem Honza a vy vítejte u úplně nového videa, ve kterém se vám pokusím ukázat a zprostředkovat moje dojmy z tohohle nového gimbalu od firmy Feutec s názvem AK4500. Tohle je speciální video z několika důvodů. Představte si, že jste já, že točíte na YouTube a že máte tyhle dlouhé vlasy a že kouříte a že už dva roky chodíte ve stejné mikině, když jako vypadá měkoučka. A je vám jasný, že s váma nebude nikdo nikdy spolupracovat. Protože nejste Eňo Ňuňo vystylovaný influencer, co se fotí se všema věcma, co má doma na Instagram. A protože neděláte, že váš život je nekonečně příjemný a nedosažitelný. Ale stejně o tom tak nějak jako sníte, že někdo uvidí, že jste pracovití a že i když máte 100 let starý foťák, tak doufáte, že se vám někdo ozve, protože chápe, že tu techniku jako máte rádi. No a v tom jednou ráno takhle jako snídám a přijde e-mail a tam se píše Honzo, tady je Feju a my jsme firma, která dělá stabilizace pro různé kamery a různé gimbály a nechceš si něco vyzkoušet? A já jsem málem spadl ze židle. No a protože já jsem zlej a tvrdý, tak jsem si vybral to nejlepší, co jsem mohl, AK4500, a čekal jsem, že mě pošlo do prdele a místo toho mě poslali tohle. Těch gimbalů už dneska existuje pěkná řádka a všechny ty společnosti, které je dělají, se natolik zlepšily, že si vesměs nemůžete vybrat špatně, teda byste se rozhodli šetřit. Co se nás s bráchou týče, tak když natáčíme videa, tak potřebujeme stabilizovat a gimbály jsou nejrychlejší, nejsnadnější a nejuniverzálnější řešení, které se dá použít. Když si vybíráte nový gimbal, tak je pár věcí, které jsou důležité. Třeba kolik toho ten gimbal unese, kolik sám váží, jestli se tam vleze i taková kamera, jako máme my, jak je ten gimbal vyrobený, jaká je výdrž baterek a další věci. Je toho ještě spousta. A když ten gimbal tyhle moje základní požadavky splňuje, tak potom koukám na to, jestli má nějaké vychytávky, protože takovéhle vychytávky jsou přesně ten důvod, proč si zařízení jako gimbal můžete zamilovat. A myslím, že vychytávky jsou přesně ten důvod, proč všichni mají rádi Jamesa Bonda nebo třeba Batmana. My tenhle gimbal máme doma už nějaký měsíc a půl nebo něco podobného a já se musím přiznat, že jsem nechtěl tohle video natáčet hned při první příležitosti, kterou jsem měl, protože jsem napřed potřeboval vyzkoušet, jestli ten gimbal funguje v pohodě, jestli je dobře vyrobený a jestli je všechno tak, jak má být, protože s firmou Feutec popravdě jsem neměl žádnou předchozí zkušenost. Zatímco teď, po tom měsíci a půl, už klidně můžu říct, že to, co vyrobili, AK4500, tak ten gimbal, ten se mi opravdu líbí. Uvnitř toho balení tak je takovýhle krásný obal a vevnitř je ten gimbal a nějaké příslušenství plus v tom standardním kitu, který my máme, tak dostanete ještě tohle, což jsou nějaký accessory, nějaký další vychytávky. James Bond. Když ten gimbal, a to je on, poprvé chytnete do ruky, tak z něho budete mít radost, protože jak se drží, je to úplně výborný. Všechny tlačítka, které potřebujete, tak jsou tam, kde mají být. Navíc v balení k tomu je ta trojnožka, stativ, takže ten gimbal můžete v pohodě postavit kamkoliv, když třeba potřebujete vyvážit kameru a sám o sobě stojí, což je super. Feju o tomhle gimbalu říká, že je to Godzilla mezi gimbalama. To znamená, že unese 4,6 kg, což je fakt hodně. Ale jestli mně se na něm něco líbí, takže když sundáte tuhle trojnožku a ten gimbal necháte úplně odčesaný, tak krom toho, že ta nosnost je pořád stejná, 4,5 kg, tak je poměrně lehkej a to se mi líbí ještě víc, protože tím pádem potom vydržíte natáčet celý den. Jedna z věcí, kvůli které jsem si tenhle gimbal oblíbil, tak je dvojitá rychlou pínací destička, která je skvělá, protože když máte tu kameru takhle na tom gimbalu, je tam přidělaná a je vyvážená, jakože teď je, tak vy občas potřebujete sundat. Třeba když jdete něco natáčet z ruky, nebo chcete jít na stativ, nebo vyměnit baterku, nebo kartu, cokoliv. Dobrý je, že díky jednoduchému systému, který tady je, tak můžete tu kameru lehce sundat, takhle, během vteřinky, je to úplně v pohodě a točíte nebo děláte, co je potřeba. A když ji potřebujete vrátit zpátky, tak je to úplně jednoduchý, prostě chytnete ten gimbal, kameru nacvaknete zpátky, tak, je zamčená a vyvážená. To vám ušetří spoustu času a starosti, takže si to nasadíte a prostě točíte dál na gimbal. To bych měl zarepovat. Točíte dál na gimbal, točíte dál na gimbal, točíte dál
Další věc, kterou chcete na gimbalu mít, a já jsem moc rád, že to AKčko má, tak je dotykový displej. Je skvělý, že si gimbaly můžete propojit s telefonama. Feju AK 4500 si taky můžete propojit s telefonem, je tam aplikace, která funguje, pomocí ní si můžete nastavit cokoliv. Ale úplně stejně si téměř cokoliv, minimálně ty nejvíc důležité věci a i ty méně důležité, můžete nastavit na tom dotykovém displeji. Můžete na něm scrollovat, jezdit tam a sem a nastavovat všechno, co je potřeba. Jednou si to nastavíte, je to tam uložený, perfektní. Ale je boží, že během natáčení jednoduchým dotykem můžete měnit to, jak ten gimbal funguje. Můžete měnit módy. Takže je tam nějaký lock mod, který byl teď. Teď je tam pan mod, to znamená, že ta výška, na kterou to snímá, je pořád stejná, ale jinak se to všechno mění, to znamená, když máte někoho ve stejné výšce, ale on někam chodí, tak ho můžete takhle jako sledovat. Potom je tam mod, který se jmenuje Pan and Tilt, to znamená, že to jde i nahoru, i dolů, i doleva, i doprava. A pak je tady speciální All Follow mod, to znamená, že se to i naklání, je to takový to, že tak jak se díváte, tak jak natáčíte, tak ten gimbal vás jako následuje, to je skvělý. Těch možností a funkcí, které jsou skryty v tomhle gimbalu, je neskutečné množství a já je nechci všechny popisovat a rozhodně tam je Inception mod a je tam Motion Timelapse mod a spousta dalších věcí, Portrait mod, všechno možný. A ideální asi je, když dole v popisku si najdete odkaz na Feju, přímo na stránky, na český zastoupení, kde najdete o tomhle gimbalu kompletní informace, všechno, co se v něm ukrývá, což je asi jednodušší, než kdybych vám to tady popisoval. Já jenom řeknu, že to všechno bezvadně funguje. Stejně tak bezvadně funguje i kolečko, kterým můžete v jednom módu takhle otáčet tou kamerou. Když kliknete, tak se přepne mod a tou kamerou můžete hezky naklánit. A když přepnete ještě jednou, tak můžete nahoru a dolů a potom se vrátíte zase zpátky do toho výchozího nastavení. Když si tu kameru takhle hezky rozštelujete, tak na druhé straně je speciální tlačítko, který když dvakrát zmáčknete, tak se kamera vrátí, respektive ten gimbal se vrátí do původního stavu, do toho základního nastavení. To ale není všechno, co tohle kolečko dokáže. To kolečko, krom toho, že můžete s ním takhle jako hýbat kamerou, tak se může přeměnit na ovládání follow focusu. Follow focus dostanete v krabičce, v těch akcesorích, co jsem ukazoval, a je to takovýhle motorek, jakási trubička, přidělávátko, já tomu říkám tak speciálně filmařsky, a ještě dostanete gumičku na objektiv, aby se ty zoubky měly čeho držet. Boží je, že potom chodíte, natáčíte a pomocí kolečka můžete ostřit, což je mnohem lepší a jednodušší, než ostřit přímo na objektivu, protože v tom momentě hrabete do těch motorů a rozkýváváte kameru a to není to, co chcete dělat. Tak na chvilku jsem tam nasadil ten follow focus, je to úplně super rychlý, nasadíte tam to ramínko, na to trubku, na to ten motorek, propojíte to, řeknete tomu gimbalu, že to tam je nastavený a tím pádem si můžete tím kolečkem hezky ovládat fokusování, to znamená, že můžete na někoho zamířit, pak ho zaostřit a je to. Když už z toho gimbalu dělám takový zvíře, tak další věc, která je v krabičce, tak je tady to rameno, který můžete přišroubovat k tomu gimbalu a sem si přiděláte handle, ukážu. Už když tam takhle přidělávám ty šroubky, tak se mi hrozně líbí, jak je to všechno kovový, že to všechno drží, je to napevno, žádná levná sranda, ale prostě něco, co mám pocit, že je durable. Durable znamená odolný, že to je odolný, prostě mám ten pocit z toho, že jak je to kovový, tak je to super. Těch věcí, co mě na AK 4500 baví, je spousta. Jedna z nich je tady to prodlužovací rameno, nebo držadlo, nebo handle, nebo jak tomu chcete říkat. Protože, když ho přišroubujete sem, takhle úplně jednoduše, a dotáhnete, tak to můžete používat jako top handle. To znamená, že natáčíte, můžete natáčet u země, je to lehký, anebo máte lepší grip, líp se vám to bude držet. Další věc je, že tohle držadlo můžete lehce píchnout místo trojnožky. To znamená, že jako poděláte, našroubujete tam tady ten prodloužený držák a máte ještě delší handle a na konci může klidně být ta trojnožka a nebo po případě tam připojíte stativ nebo monopod nebo cokoliv jiného, co má šroub 1/4 a můžete klidně natáčet záběry jako z dronu. Mám drona. Další věc, kterou dostanete v balení, je přímo batmanovská, nebo aspoň pro mě. Je to tady tenhle grip, speciální grip, pomocí kterého můžete dělat spoustu věcí, vesměs ty stejné věci, co můžete dělat tady na tom. Je to dobrý, pokud máte někoho s sebou, druhýho člověka, a ten druhý člověk může úplně lehce takhle hezky ovládat tu kameru. To znamená,
jak s tím otočí, tak otočí s kamerou. Třeba se takhle jako můžete otáčet. Což pomáhá třeba v momentě, kdy jeden z vás se soustředí na to, aby dobře chodil s tím gimbalem, aby ta chůze byla vyrovnaná, aby to bylo v pořádku. No a druhý z vás se soustředí na to, kam ta kamera bude namířená. To ale není všechno, protože potom je tady ještě to kolečko a když do toho držáku namontujete takhle ten telefon a vaše kamera posílá obraz, tak jeden z vás může fokusovat. Je to skvělý, pokud to vaše kamera nepodporuje jako třeba naše, je úplně jednoduchý pořídit si za pár korun bezdrátový přenos videa a sem si hodíte externí monitor, je to úplně to stejný. Jeden z vás je ostřič, tak jak to bývá u velkofilmu, a druhý z vás se stará o gimbal, tak to má být. Tak jak byste to asi čekali, tak tady tenhle grip můžete připojit kamkoliv, můžete to vyměnit, proměnit, udělat to jakkoliv chcete, je to jako Lego. A samozřejmě je vidět, že o tom někdo přemýšlel, protože tady jsou všude stativové závity, do kterých si můžete namontovat různé příslušenství. Což mě přivádí k poslední věci, kterou vám ještě ukážu, no asi nebude poslední, ale je to něco, co mě taky potěšilo, a to jsou USB výstupy. A já jsem si třeba dneska přes gimbal nabíjel telefon, ale stejně tak můžete nabíjet kameru. Některé kamery dokážou natáčet a u toho se nechat nabíjet, tak to je super, protože tady jsou baterky, které ten gimbal mají uživit až na 12 hodin, to znamená, že natáčíte třeba jenom 2 hodiny, ale vaše kamera nevydrží moc dlouho, tak si to napojíte a vydržíte díl, je to super. Stejně tak z toho můžete napájet i třeba externí monitor, pokud to dovoluje, napájet se pomocí USB, anebo cokoliv vás napadne, třeba ten telefon. Jediný, o čem potom přemýšlím, je, že když si z toho uděláte takovou opravdovou gorilu, že to bude obří a budete tam mít spoustu příslušenství a všeho, tak potom to stěžkne a vám se možná nechce chodit do posilovny. A pro ty z vás, komu se nechce chodit do posilovny, má Filtek jedno řešení. Řešením je tahle monstrózní, ale pořád lehonká, karbonovo, uhlíkovo, hliníkovo, nevím co, duální rukojeť, která ve skutečnosti sama o sobě je fakt lehká a můžete s ní ovládat všechno, co si vzpomenete. Já jsem sem připojil monitor, mikrofon, mám tady dokonce i svůj druhý foťák, to jenom proto, abych vám ukázal, kolik je tady stativových závitů a co všechno to můžete připojit a pořád se to dá držet. A vesměs si to můžete udělat takový, jaký to chcete mít. Důležitý pro mě je, že to všechno funguje, že mám z toho pocit, že to vydrží a že za celou tu dobu, co to máme, s tím nebyl jediný problém.
vynechám ty blbůstky, tak tady ten dual grip, ten dual handle, tak je pro Fejutek AK4500 podle mě to nejlepší, co můžete mít. Jakože díky tomu budete mít opravdu záběry, které jsou bez klepání a bez otřesu a hlavně to udržíte mnohem díl. To, že si na to můžete dát spoustu příslušenství, je bonus, ale podle mě to není to hlavní. Super je, že ten dual handle má i nohy, to znamená, že ho můžete kamkoliv položit a on tam bude na vás čekat. Já musím takhle nakonec říct, že jsem ještě na spoustu věcí zapomněl, třeba to, že můžete ty foťáky nebo vaše kamery propojit přímo s gimbalem a přes gimbal ovládat nahrávání jako spouštění, vypínání, ISO, white balance, všechny tyhle věci. Zapomněl jsem v průběhu třeba zmínit i to, jaký bezvadný tam je joystick, který se dobře ovládá, pokud nechcete využívat jenom ten dotykový displej, tak joystickem toho taky spoustu naděláte. Zapomněl jsem třeba ještě zmínit, že baterky, které jsou v tom gimbalu, tak se dají vydělávat, není tam integrovaná nějaká baterie, ale můžete si dokoupit baterie, kolik chcete, pokud by vám nestačilo 12 hodin natáčení, tak můžete klidně natáčet celý měsíc, pokud si koupíte dost baterek. A jsou další a další věci, které jsem ještě nezmínil a ani by se to sem nevlezlo, takže běžte fejutek.cz a tam najdete všechny informace a pokud ne přímo tam, tak když do Google zadáte Fejutek, půjdete na jakýkoliv obchod, který prodává elektroniku a věci pro nás, kameramany a fotografy, tak tam najdete všechny ty věci, co Fejutek má a co prodává. Díky tomu, díky té zkušenosti, kterou s tímhle gimbalem máme a díky tomu, že jsme s tím mohli takhle dlouho pracovat, tak od teď Fejutek, jedna z mých nejoblíbenějších firm, vidím, že se snaží to dělat pořádně a i když to je Čína, Fejutek je z Číny, tak se mi vůbec nezdá, že by to byla Čína. Tak jak se říká, to je z Číny, to nechci, tak tohle je z Číny a to chci. Ne, protože bych za to byl placený, nejsem za to placený. Bohužel, bylo by to super, ale na to se asi můžu těšit až někdy příště, až tenhle YouTube kanál vyroste. Což je možná vhodná doba pro to, abych vám řekl, že byste mě mohli odebírat, protože čím víc nás tady bude, tím šťastnější budu i já, i vy, protože tím víc bude vznikat obsahu. Já se na vás těším zase příště. A nezapomeňte na to, že budou Vánoce, takže pokud si chcete udělat radost nebo někomu jinému, tak běžte, kupte gimbal od Feju, já budu šťastný, Feju bude šťastný a ten, kdo bude mít gimbal od Feju, bude taky šťastný. Pokud máte jakýkoliv otázky, nebo pokud jsem zapomněl něco zmínit nebo dodat, klidně pište do komentářů, popřípadě ke mně na Instagram, na Facebook a nebo na e-mail. Pro mě už to je teď úplně všechno, já si jdu udělat kafe a budu si hrát dál s tím gimbalem, protože kdy jindy, když ne teď. A vy se opatrujte, uvidíme se brzo a do té doby čus. Točíte dál.